vtipnější. Aha, já už natáčím asi 7 sekund. Ty vole, vy sedíte jak to? Bára sedí hezky rovně. Sedí, no a i má ty. Protože sedí hezky, se říká na to, že ne to. A ona prý jezdila 4 roky. Jo, ona jezdila. Aspoň Ades nasvaluje prdel. Jo. Ty vole, mě pak neudělá už ani krok. To buď ráda a drž se, nebo si sedneš s nima na ten písek. Mimochodem mamka ti psala něco. Pošle mi to video. Ty No, vole. protože má zadek jakoby víc dole, že ho nezvedá. Že má jakoby zadek dole.